Ničivá síla jaderných výbuchů se nepochybně dá využít pro mírové účely. Pro pozemní stavitelství, k přesunům velkého množství zeminy, k budování průplavů a kanálů v rozsahu a rozměrech, které doposud nebyly uskutečnitelné. V následujících 30 letech pak Američané i Sověti provedli 150 atomových výbuchů, které označovali jako mírové. Je to skutečná opravdová nukleární bomba. Nebude však rozsévat zkázu a smrt, ale bude sloužit lidem pro jejich dobro a blaho. Byli jsme tehdy mladí a netrpěliví. Chtěli jsme měnit svět, žádné překážky nás nemohly zastavit. Byla to úžasná doba. Chtěli jsme dokázat svůj talent a své schopnosti. A tak se objevily četné ambiciozní plány a projekty. Bylo by rozhodně zajímavé vidět na vlastní oči, jak vybuchuje 18 megatun, jak se dají do pohybu miliony kubíků zeminy a pak zvolna klesají k zemi. Spojené státy uskutečňují pro blaho všech zemí a lidí program nazvaný Plowshare, radlice. Především mě tehdy zajímalo, kam až může dojít domýšlivost některých lidí ve snaze najít něco domněle užitečného v síle, která je svou podstatou velmi nebezpečná. Projekt radlice změní tvářnost povrchu Země v doposud nevídaném měřítku. Podle mě šlo o jakési opojení mocí. Jako by se člověk rozhodl poměřit své síly se samotným Bohem. Projekt radlice se zrodil v roce 1957 v San Francisku, v době, kdy se jaderný věk jevil v těch nejsvětlejších barvách. Do té doby se ještě nikdo nepokusil použít atomové bomby v pozemním stavitelství. Tím větší naděje s tím byly spojovány. Když toho tolik dokáže obyčejný dynamit, co potom jaderná trhavina? Nejznámějším propagátorem projektu radlice byl doktor Edward Teller. Prvořadé uplatnění by to mohlo mít při přesunu velkých objemů zeminy. Proto jsem často používal výraz zeměpisné stavitelství. Například pro stavbu přístavů, průplavů nebo plavebních kanálů. Edward Teller byl spolutvůrcem vodíkové bomby a zároveň neochvějným odpůrcem všech mezinárodních smluv o omezení jaderných zkoušek. V roce 1958 se stal ředitelem Lorenzových laboratoří v Livermore a šéfem projektu Radlice. Denně přicházel se stovkou nových nápadů. 99 z nich nestálo za nic, ale ten jeden zbývající býval dobrý a zajímavý. Takže si myslím, že když člověk má každý den jednu podnětnou a vzrušující myšlenku, není to zase až tak špatná bilance. Tellerův nápad byl docela prostý. Při atomovém výbuchu vznikají vysoké teploty a tlaky, jako ve žhavé hvězdě. Projekt Radlice měl tuto energii využít pro gigantické stavby. Myšlenka zeměpisného stavitelství nadchla mnoho lidí. Objevily se stovky návrhů. Často bylo velmi těžké odlišit reálné možnosti od čiré fantazie. A tak se třeba zrodil nápad prorazit tunel pod New Yorkem. Nebo těžit ropu z dechtových písků v Atabasce.
A nemohl by větší výbuch vyslat raketu do vesmíru? Nebo dokonce spálit smog nad Los Angeles žárem ohnivé koule o síle 10 megatun? A co třeba prorazit silnici v horách? Ale největší ze všech těch nápadů byl sám projekt Radlice. Jaderná energie by mohla prorazit napříč Střední Amerikou splavný kanál 300 metrů široký s neomezenou průjezdní kapacitou. Není divu, že plán na vybudování nového panamského průplavu vzbudil pozornost světové veřejnosti. Projekt Radlice však musel být nejprve experimentálně vyzkoušen na nějakém bezpečném odlehlém místě. Volba padla jednoznačně na Aljašku. Edward Teller se vydal na daleký sever, aby pro své záměry získal podporu. Jaderné výbuchy lze použít k hloubení přístavů i na nepřístupném pobřeží. Lze jimi trhat skály, aby vydali své poklady. Můžeme utvářet krajiny podle našich představ a potřeb. Teller měl na mysli severozápadní pobřeží Aljašky. V rámci programu Radlice dostal ten projekt označení Válečný vůz. Jak vyhloubit přístav ve tvrdé skále na odlehlém pobřeží? Jak se to dělá? Do řady za sebou uložíme 400 kilotunové nálože a za nimi se umístí jedna megatunová. A pak se to prostě odpálí. Vybrané místo leželo asi 150 kilometrů severně od polárního kruhu. Přípravný tým přezimoval v narychlo vybudované základně. Obyvatelé nedaleké osady Point Hope neměli o jejich záměrech nejmenší tušení. Už po 2000 let tady žijí lidé z kmene Inuitů. Lovecké tradice se předávají z generace na generaci. Táta mě brával sebou na lov na oceán. Ale jezdili jsme taky sem, k tomu skalnatému pobřeží. Tady jsme sbírali ptáky, alkouny. Po příletu z jihu jich tady bývalo plno. Jednou jsme byli na lovu tuleňů. Připluli jsme i sem a byli tu cizí lidé, které jsme tady ještě nikdy neviděli. Táta se jich zeptal, co tu dělají, ale neřekli mu to. Mezi vědci na Thompsonově misu byli i biologové, kteří měli posoudit účinky výbuchu a následného radioaktivního spadu na rostliny a živočichy v Arktidě. Jedním z prvních kroků byl velmi pečlivý průzkum životního prostředí v celé oblasti. Byl to vůbec první velký průzkum prostředí od času Lewisovy a Clarkovy expedice v roce 1800. Byl zaměřen na všechny aspekty životního prostředí, na tamní floru a faunu, veškeré potravní řetězce. Naše studie byla možná jakýmsi vzorem pro průzkumy životního prostředí, které jsou dnes součástí každého nového projektu. V době, kdy se Američané chystali prorazit skalnaté masivy, sovětští vědci pomýšleli na využití jaderné energie v kosmu. Vzpomínám si, že počátkem 60. let nás jednou pozval Sacharov k sobě do kanceláře a seznámil nás s myšlenkou postavit meziplanetární loď, poháněnou v kosmickém prostoru jadernými mikrovýbuchy. Zatímco sovětští vědci o atomové raketě přemýšleli, američtí na ní s podporou vojenského letectva už pracovali. Začali jsme v roce 1958 a do 10 let jsme chtěli vyslat naši raketu k Marsu. V rámci projektu Orion jsme postavili menší funkční modely, i když to nebylo v původním plánu.
V podstatě nám měli dodat, kromě pohledu na to, jak stoupají vzhůru a dělají bum, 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 pocit sebedůvěry, že jsme schopni postavit něco, co bude fungovat. Měli 6 náloží, každou z nich tvořilo asi 1/4 kila účinné třaskaviny. Muselo se s nimi nakládat opatrně. Odpalovali se otvorem ve dně. Složitý mechanismus zajišťoval postupné exploze. Bylo to něco jako kulomet, ale mnohem, mnohem větší. Budoucí raketa měla mít průměr asi 30 metrů. Aby se při startu neroztrhla na kusy, musela být velká. Takže všechno bylo velké. A tak jsme se nakonec dostali k projektům, které vážily více než 5000 tun a pro pohon bylo třeba 1000 bomb. Ty rakety vypadaly spíš jako obří ponorka, než jako kosmická loď. Byli jsme velcí nadšenci a byli jsme všichni mladí. Každou sobotu jsme neúnavně prováděli zkušební starty. Chtěli jsme dokázat, že lety do vesmíru lze uskutečnit mnohem laciněji, než nabízela konkurence s raketami na chemické palivo. Byli jsme přesvědčeni, že to zvládneme 10x levněji než von Braun. On totiž odhadoval, že let na Mars přijde tak na 10 miliard. Byla to pro nás velká výzva. Přejme však veřejnost záměr provádět další jaderné výbuchy, když už ty předchozí vyvolaly vlny strachu a znepokojení? Oblaka radioaktivního spadu z vojenských pokusů plula nad Severní Amerikou i nad celým světem. A lidé pojednou začali chápat a vnímat své životní prostředí úplně jinak. Do ovzduší se dostalo mnoho radioaktivních látek, včetně stroncia 90. To, když spadne s deštěm na zem, vydá se na nezadržitelnou cestu. Trávu spasou krávy a kravské mléko vypijí děti. A tak stroncium pronikne do jejich těl, do jejich kostí a zubů. A tak jsme volali, bože, co to děláte našim dětem? Jaká jsou to rizika? Jde o ten spad? Ano, jde o spad. Nepůsobí však okamžitě. Jde o dlouhodobé genetické účinky, ale především o rakovinu kostní dřeně u dětí. Pro potvrzení tohoto nebezpečí zvolila Komonerova skupina vcelku neobvyklý postup. Začali jsme sbírat zuby, tedy mléčné zoubky, které dětem vypadávají v raném dětství. A při jejich rozboru jsme mohli zkoumat, zda obsahují stopy stroncia. Ohrožení rakovinou se pochopitelně neskrývá v zubech, ale v kostní dřeni. Takže toto je jednoduchý způsob, jak získat velké množství potřebných údajů. Byli to rodiče, kteří se začali bát o své děti. A tak se chtěli nějak zapojit do našeho výzkumu. Chtěli získat víc informací. My jsme přitom ještě nevěděli, co všechno ten spad znamená. Jen jsme tušili nebezpečí, ale nevěděli jsme, co s tím dělat. A tohle nám připadalo jako docela vhodný způsob. Každé děcko, které nám dalo zoubek, dostalo odznak s nápisem Můj zub slouží vědě. Dodnes potkávám lidi, kteří říkají, víte, že jsme s tím odznakem chodili ještě do školy? Nakonec se to tak rozkřiklo, že jsme dostávali zuby z celého světa. Lidé to pochopili naprosto správně. Když nechci, aby mé děti měly v zubech stroncium, nemůžu to nechat jen tak. A nedá se to oddělit. Musím usilovat o to, aby radioaktivitou nebylo zasaženo žádné dítě nikde na světě.
Proto také činnost našich aktivistů získávala stále větší pozornost a podporu. Mnoho obyčejných lidí začínalo chápat, co to znamená žít ve společném životním prostředí. A že to, co se nedá vyčistit, se musí odstranit. Obavy z radioaktivních spadů výrazně posílily mírová hnutí po celém světě. Tak se stalo, že i projekt Radlice našel mnoho odpůrců. Na kanadského ministerského předsedu Diefenbakera byl vyvíjen obrovský nátlak, aby v zemi nebyly prováděny žádné jaderné pokusy. Jeden z dalších se však v rámci programu Radlice měl uskutečnit právě v Dechtových Píscích v Athabasce v Kanadě. Získávání ropy ze živičné břidlice je umožněno tím, že většinu vyvolané energie tvoří teplo. Stlačením a ohřátím se ropa uvolní a potrubím se vyvede na povrch. Vláda provincie a ropné společnosti tento plán schválili. Komise pro atomovou energii ve Washingtonu, která řídila projekt Radlice, šla ještě dál a ohlásila už i přesné datum. To byla ovšem chyba. Ministerský předseda byl zavalen protestními dopisy. Sám premiér byl ovšem také odpůrcem jakéhokoliv šíření jaderných zbraní, včetně jejich mírového využití. Projekt v Athabasce byl zrušen. Na Aljašce však program Radlice běžel nerušeně dál. A pak se v nedalekém Point Hope objevila nová tvář. Mladý kněz, který se okamžitě začal zajímat o podrobnosti zamýšleného pokusu. Přijel jsem tam a viděl jejich základnu. Pochopil jsem, že to všichni myslí vážně. Postupovali velmi rychle, byli zcela zaujati svou prací. Vrtali a hloubili jámy pro jaderné výbušniny a pokračovali v rychlém tempu. Chtěl jsem si to všechno pořádně prohlédnout a tak jsem se dostal až k ním. Podle plánu mělo být odpáleno 5 náloží současně. Největší z nich byla 10x silnější než hirošimská bomba. Bunkr, který si stavěli pro sebe, byl mnohem jižněji. Skoro stejně daleko jako ta skupina 3 kopců na obzoru. A asi tak 50 kilometrů od Point Hope. Vůbec si nechtěli připustit, že by se mohl změnit směr větru. Tvrdili, že v době výbuchu bude vát správným směrem a tak se nemusíme ničeho bát. Komise pro atomovou energii zřejmě předpokládala, že místní obyvatelé nebudou mít proti pokusu žádné výhrady. Ale když se začaly šířit informace o následcích radioaktivního spadu, odpor proti výbuchu zesílil. 2 roky jsem sloužil v armádě a tam jsme prošli školením a promítali nám filmy o atomových bombách. Takže dobře vím, že ta radiace může být hodně nebezpečná. Lékaři radí, abychom jedli pouze potravu, kterou prověřili a schválili. Abychom nevdechovali radioaktivní prach. Opatrně zacházeli s kontaminovanými předměty, včetně oblečení. Prali je a při silném zamoření je zničili. Odpor proti pokusu sílil i díky úniku informací ze studie o životním prostředí. Antropolog Don Futy, který bydl v osadě, varoval lovce, že spad může ohrozit zdroje jejich potravy. Když jsem se ho ptal, jaké to bude, jak to probíhá a jak jsou s tím daleko, nepokoušel se mi ani lhát. Byl přesvědčen, že by se to mělo ještě uvážit. Nesouhlasil s tím, co se tam dělo. Teprve 2 roky po výběru místa pokusu byla do Point Hope vyslána skupina odborníků, aby vysvětlila průběh projektu Radlice. Představte si příkop asi 400 metrů široký, 1500 metrů dlouhý a nejméně 20 metrů hluboký. Experti asi netušili, jak budou přijati, ale skutečnost, že osadníci měli zapnuty magnetofony, nevěstila nic dobrého. Měl jsem pocit, že to ty pány zaskočilo. Asi si uvědomili, tak to musíme být opatrní a dávat pozor na to, co řekneme.
Jaký to bude mít dopad na radiační situaci v okolí? Díky izolaci ohniska výbuchu budou jeho tepelné účinky nad zemí minimální. Říkali, že to pro lidi není nebezpečné, že když k tomu dojde, ať k jadernému výbuchu nebo k bombardování, můžu se tam s rodinou potom vrátit a dál tam žít. Řekli mi, nic to neudělá. Ale já jim to nevěřil. Radioaktivitu v oblasti kráteru rychle pohltí oceán, a tak biosféra nebude v podstatě postižena. Byla to opravdu vzrušená schůze. Trvala víc než 5 hodin. Lidi se mračili a pár našich chlapů se na ně málem vrhlo. Co byste dělali vy, kdybyste měli bránit svou osadu, své loviště, svůj dům, svoje děti? Cítili byste to sami? Brzy po té schůzi požádala obecní rada o pomoc aktivisty z jižních částí země. A co, když se něco stane? Nejen já, ale i mnoho dalších víme, jak nebezpečná bude ta radiace pro naši osadu. Oni to zkoušejí, protože si s tou bombou nejsou jistí. Může to škodit jak zvířatům, tak i lidem v okolí. Chceme mít jistotu, že zvěř, kterou ulovíme, můžeme bez následků taky sníst a že v naší osadě budou moci žít i další generace. Děkuji. Usoudili jsme, že jde opravdu o velmi závažnou věc. A tak se do toho pustil celý vědecký výbor v St. Louis. Věnovali jsme tomu celé jedno číslo našeho magazínu. Články se zabývaly nejrůznějšími aspekty projektu Válečný vůz. Komonerův časopis uveřejnil zjištěná fakta o potravním řetězci v Arktidě. Radioaktivita ze spadu se vsákne do lišejníků. Ty spásají jeleni karibů a jejich maso je zase základní složkou potravy místních domorodců. U tohoto děvčátka ze střední Aljašky byla zjištěna nejvyšší hladina stroncia, jaká kdy byla naměřena ve Spojených státech. Projekt Válečný vůz by ji ještě zvýšil. Když se člověk nad tím zamyslí, je mu naprosto jasné, že jde o jeden z projevů toho, jak dokonalé vazby v přírodě existují. Jak je důležité tuto křehkou rovnováhu zachovávat. A jak by narušení přirozených biochemických pochodů v okolním prostředí trvale poškodilo životy mnoha lidí. Ekologa země udělala právě Komise pro atomovou energii. Průzkum životního prostředí měl projektu Válečný vůz prorazit cestu. Ale důslední odpůrci jej dokonale využili k jeho zbrždění. Doktor Edward Teller toto úsilí nazval obrovským ekologickým humbukem. Kvůli odporu vůči projektu Válečný vůz byl celý program přeložen na základnu v Nevadě. Ve zdejší poušti bylo provedeno 90% všech jaderných výbuchů. Zůstala po nich řada kráterů, němých svědků četných podzemních výbuchů. Program Radlice měl však mnohem větší ambice. V červenci 1962 byl učiněn významný krok v rozvoji technologie a bezpečnostních opatření při obřích výkopových pracích, na něž byl program Radlice zaměřen. Jde o projekt Sedan. Vůbec poprvé měla být k vyhloubení obří jámy použita jaderná bomba. Slunce, které se vynořilo z hlubin země, provázel temný gejzír dosahující výšky mrakodrapu.
Oblak prachu by mohl zahalit město velikosti New Yorku. Husté mračno se valilo nízko nad zemí, dále na sever. Ve městě Ely, vzdáleném 300 kilometrů od místa výbuchu, muselo být ve 4 hodiny odpoledne zapnuto pouliční osvětlení. Při explozi se uvolnilo větší množství radiace, než vědci předpokládali. Ale už se vyvíjela nová generace bomb a Teller se nemohl dočkat, kdy je bude moci vyzkoušet. Jaderné trhaviny budou stále bezpečnější a podle mě není daleko doba, kdy se dočkáme naprosto neškodných nukleárních výbušnin. Uvolněná energie vyrvala v zemi kráter o průměru 400 metrů a hloubce asi 100 metrů. Při hloubení nového panamského průplavu by to však nestačilo, ale Teller si byl svou věcí naprosto jist. Když jsem dostal Fermiho cenu, prezident Kennedy mi srdečně poblahopřál a zeptal se mě, jak dlouho myslíte, že vám bude ten panamský kanál trvat? Zcela bezděčně jsem při té příležitosti prokázal, že nejsem dobrý diplomat. Odpověděl jsem, nám to bude, pane prezidente, trvat mnohem kratší dobu, než za kterou se vaše vláda k tomu odhodla. Stavba panamského průplavu trvala několik desetiletí a zahynulo při ní 26 000 dělníků, převážně na malárii. Ve své době to byl vrchol pozemního stavitelství. Po pouhých 50 letech však jen stěží vyhovoval nárokům moderní lodní dopravy. Program Radlice sliboval mnohem větší průplav. Bylo by to dílo planetárního inženýrství atomového věku. Měl to být prubířský kámen, stejně jako při dobývání měsíce, i zde by musela být vyvinuta zcela nová technologie a vyzkoušena za provozu. Podle projektu se měl nový kanál hloubit po etapách, na přeskáčku. Nejprve jeden úsek, další se pak vynechá a udělá se následující. A poté se vrátíme k tomu přeskočenému a tak dále. Ale my jsme neměli žádné zkušenosti s tím, jak jednotlivé úseky propojovat. Prokopávání průplavu by si vyžádalo stovky explozí. Největší z nich by byla tisíckrát silnější než výbuch nad Hirošimou. Ve stejné době na opačném konci světa, v zapadlém koutku Kazachstánu, sovětští vědci tajně připravovali svou odpověď na ambiciózní americký program Radlice. Po léta její sovětská vláda odsuzovala a označovala ho jako zástěrku vojenského výzkumu. Po roce 1963 však kremelští vládci poněkud změnili názor. Jsem vděčný americkým vědcům, že publikovali články o svém programu. Neuvedli sice všechny podrobnosti, ale nám to stačilo, abychom pochopili podstatu jejich mírových jaderných výbuchů. Naši vládu to přimělo, aby nás podpořila. A vědci, kteří dosud pracovali na vývoji jaderných zbraní, se pochopitelně nadšeně dali do práce na novém zadání. Takže jsme se do toho pustili s velkým tvůrčím zaujetím. Nový program dostal název Mírové jaderné výbuchy pro národní hospodářství. Осталось 5 секунд. 4, 3, 2, 1, 0. Stejně jako Američané, i oni začali velkým kráterem. Výbuch vyrval z útrob země přes 10 milionů kubíků zeminy. Ale Sověti chtěli trumfnout konkurenty tím, že dosáhnou skutečně praktických výsledků. Tak či onak jsme o americkém programu věděli. Čaganská nádrž je něco jako zrcadlový obraz jejich projektu, ale s jedním důležitým rozdílem.
My jsme do našeho projektu vkládali srdce a duši. Od samého začátku jsme byli rozhodnuti udělat něco užitečného. Podzemní jaderné výbuchy umožňují vytvářet podobné vodní nádrže v obtížně přístupných oblastech s malým vynaložením lidských i technických prostředků. První dva jaderné krátery na světě v Kazachstánu a v Nevadě byly jako dvojčata. Když opadla hladina radiace, předvedl sovětský ministr jaderné energie Jefim Slavský, že je všechno v nejlepším pořádku. Byl to velmi odolný a tvrdý muž. Jednou k němu do kanceláře kdosi přišel a řekl: pracuju s uranem 238. Je to riskantní práce. Měl bych za to brát víc peněz. Slavský vyndal ze zásuvky kousek uranu, kousl do něj a řekl: vidíš, já ho jím. O jakém přídavku mluvíš? Jefim Slavský byl ministrem téměř 30 let. Pomáhal nám ve všem, co jsme dělali. Ani nevím, co bychom si počali bez jeho energie, jeho neústupnosti a přesvědčení, že naše práce bude úspěšná a užitečná. Po pomalém začátku začal sovětský program nabírat obrátky. V těchto zapadlých, téměř neobydlených krajích byly objeveny obrovské zásoby mědi. Abychom toto bohatství získali, musíme z vrcholků zdejších kopců odstranit přes 2 miliardy kubíků zeminy. Podzemní jaderné výbuchy se dají využít i k jiným účelům. Při stavbě silnic, nebo při budování železničních tratí. Sovětští inženýři měli zelenou, američtí nikoliv. Projekt Válečný vůz byl po 2 roky blokován a program Radlice byl dán k ledu. Vědecký tým byl rozpuštěn. Rozhodli jsme se, že dříve, než to na Aljašce ukončíme, provedeme menší kráterový výbuch. Chtěli jsme si to vyzkoušet a srovnat výsledky s tím, co jsme zjistili v jiných druzích horniny. Myslím, že jsme tehdy použili asi 3-kilovou klasickou nálož. Druhý den jsme to tam zabalili a odletěli domů. Takže v rámci programu Radlice na Thomsonově mysu vybuchly jen 3 kilogramy běžných trhavin. Jak by to tam vypadalo, kdyby došlo k výbuchu o síle mnoha megatun? Film, který promítli lidem z Point Hope, znázorňoval toto. Skutečný výbuch by zdvihl atomový hřib do výšky nejméně 5 kilometrů a radioaktivní spad by zasáhl polovinu Aljašky. Program Radlice předpokládal, že žádné nebezpečí nehrozí, ale začaly se objevovat opačné názory. Kampaň se sběrem dětských zubů odhalila nový rozměr hrozby ozáření. Prokázala, že potravinovým řetězcem se stroncium dostává i do lidského organismu. Pochybnosti se tak zmocnily i mnoha vědců, včetně těch, kteří se programu Radlice osobně účastnili. Zastával jsem tehdy názor, že když nevím, že je něco opravdu škodlivé, tak nesmím stát v cestě pokroku. Ale teď mohu říct jen to, že nás klidně mohli obžalovat ze zločinu proti lidskosti. A to i mě, za tvrzení, že když nevím, zda něco škodí, tak to můžu dělat. Ale po roce 1963 jsem naprosto změnil názor. Řekl jsem si, jak si mohl být tak hloupý a vyznávat filozofii, že smíš něco dělat, dokud ti někdo neprokáže, že je to zhoubné. I vědci z projektu Orion řešili problémy s množstvím radiace, které po sobě zanechá jejich raketa. Vždycky jsem věděl, že dávka ozáření, jemuž by lidé byli vystaveni, je...
Rozhodující otázka, kterou se musíme zabývat. Chci říct, že na tom záviselo, zda budeme pokračovat, nebo ne. Kdyby se podařilo snížit hladinu radiace na přijatelnou úroveň, bylo by to skvělé. Vývoj rakety vypadal velmi nadějně. Zdálo se, že by opravdu byla schopna letu. Vědci byli nadšení, ale válečné letectvo, které to všechno platilo, si tak jisté nebylo. Snažili jsme se najít nějaké vojenské využití, aby byla spokojená i armáda. Ale bylo to těžké. Všem bylo jasné, že hlavním cílem a smyslem projektu Orion jsou výzkumné lety do vesmíru. V místě, kde vědecký tým pracoval, stála kruhová restaurace s přibližně stejným průměrem jako spodní část jejich rakety. Dyson a fyzik Ted Taylor si tady často představovali, že na jejím místě stojí skutečná vesmírná loď, připravená ke startu. Tehdy jsme uvažovali o expedicích s lidskou posádkou. Na palubě mělo být až 50 lidí, kteří by pobývali na Marsu tak 5 let a možná i déle. Samozřejmě, měl jsem rodinu. Co pak ji mohu opustit? Opustit ji na 5 nebo více let? Ale byl jsem mladý a nezodpovědný. A tak jsem to jako velký problém nevnímal. Nemyslel jsem si, že by to bylo nějak fatální. Každý z nás měl vysněné místo, kam by se rád podíval. Mě nejvíce přitahoval Enceladus, jeden ze Saturnových měsíců. Nakonec se však ukázalo, že výprava Orion bude odložena o jedno či dvě století. V létě roku 1962 se ve Vídni totiž setkali Chruščov a Kennedy, kteří sjednali smlouvu o zákazu zkoušek jaderných zbraní v atmosféře, v kosmickém prostoru i pod vodou. Senátoři dostávali dopisy od matek, které nechtěli, aby jejich děti ohrožovalo strontium 90. Velmi na ně zapůsobil správný pravopis slova strontium. Jinými slovy, uvědomili si, že se nejedná o protestující kverulanty, ale o dobře informované občany. Osud Orionu byl spečetěn jediným škrtem pera. Po podpisu té smlouvy byl náš projekt prohlášen za ukončený. A to byl konec, protože bylo zakázáno používat bomby jak v atmosféře, tak ve vesmíru. Ale jsem rád, že jsem byl u toho a že jsme to dotáhli tak daleko. Atomovou raketu pohřbily obavy z radioaktivního spadu. A netrvalo dlouho a na přetřes přišel i program Radlice. Lidi zajímala jen ta radioaktivita. Přenášení hor je zřejmě příliš nevzrušovalo. Jestliže se měl sen o planetárním inženýrství splnit, museli by výbuchy produkovat podstatně méně radiace. Teller spoléhal na novou generaci čistších jaderných výbušnin. Prototyp z roku 1968 sliboval o 99% méně radiace. 5 jich bylo vyzkoušeno v Nevadě. Výsledkem byl rovný hluboký příkop, nadějný krok pro panamský projekt a hodnoty zamoření byly přijatelné. A tam, kde se nějaká radiace uvolnila, slíbili vědci, že ji budou pečlivě sledovat. Vzniklo celé nové odvětví modelování jevů v atmosféře. Konečným výsledkem byl jakýsi otisk spadu. Kolem něj měla být vytvořena ochranná zóna až do doby snížení radiace na bezpečné hodnoty. Díky úsilí, které jsme vynaložili, můžeme s jistotou očekávat jedno jediné. Své prostředky a nástroje budeme stále zdokonalovat. Zbavujeme se těch, které působí radioaktivní nebezpečí. Není daleko doba, kdy bude možné provádět takové výbuchy ku prospěchu celého lidstva. Navzdory novým technologiím, kritika programu Radlice sílila
Ale v Sovětském svazu zájem o gigantické stavby neutuchal. Počátkem 70. let byli sovětští experti pozváni do Nevady. Přivezli sebou trikový film o projektu vodního kanálu v centrálním Rusku. Jadernými výbuchy měl být obrácen tok jedné sibirské řeky na jih, pomohla doplnit vody v Kaspickém moři. Chtěli to provést s použitím trhavin s nízkou radiací. První pokus však přinesl řadu nových problémů. Mračna prachu vystupovala vysoko do atmosféry. Radiace se tak dostala do Evropy a Severní Ameriky. A do vzniklého kráteru se sesunula nadrť rozmělněná hornina a vytvořila v něm mělké bahnité jezero. Podobné potíže by se mohly vyskytnout i v Panamě. Vzhledem k narůstajícím pochybnostem tak byly smělé projekty plavebních kanálů odloženy. Sen o planetárním inženýrství se zhroutil. Obě velmoci začaly spolupracovat na jiném poli. Ohromná jaderná síla měla vydobít z Luny na Země plyn, ropu či minerály. Pro Sovětský svaz se tak otevírala naděje na využití zatím skrytých zásob nerostných surovin. A pro Američany to byla šance předvést své nové technologie mimo hranice Nevadské pouště. Některé exploze sice uvolnily větší výrony plynu, ale pro získání zužitkovatelného množství by bylo zapotřebí tisícovky takových výbuchů. To by ve Spojených státech v 70. letech sotva prošlo. Už žádné atomovky! Už žádné atomovky! Barry Commoner se dostal až na obálku časopisu Time. Dnešek si zapamatujte. Dnes se zrodil solární věk. A zároveň zahynul věk jaderný. Po tom posledním pokusu politická podpora programu Radlice skončila. A vysocí vládní činitelé si uvědomili, že to není záležitost, kterou by měli podporovat. A tak se postavili proti. V roce 1970 byl panamský projekt opuštěn. A po 4 letech byl zrušen i zbytek programu Radlice. Tellerova vize planetárního inženýrství se zhroutila. Myslím, že se nemýlím, když řeknu, že tento velikášský program byl zastaven zcela jednoznačným postojem veřejnosti. Ta byla neochvějně přesvědčena, že radiace je špatná věc. Mnozí z nás věděli, že některé z těch nápadů a variant, které jsme obhajovali, ale kvůli politickým ohledům nemohli realizovat, použili Sověti. A z toho, co jsme viděli, nebo co nám sami řekli, je zřejmé, že si vedli velmi dobře. Sovětští vědci provedli 135 pokusných výbuchů, zatímco Američané jen 15. Mnohé z nich se uplatnili při seismických zkouškách, při ropných vrtech, při hloubení jam pro chemický odpad a při dalších projektech. Událost, která celou kapitolu uzavřela, nastala 26. dubna 1986. Toho dne došlo k havárii černobylského jaderného reaktoru.
Ironii osudu směr pohybu radioaktivního mraku předpověděl a zmapoval tentýž počítačový systém, který byl vyvinut pro panamský projekt programu Radlice. Po této katastrofě se i v Sovětském svazu zrodilo protestní hnutí, které uspíšilo konec jakéhokoliv využívání jaderných výbuchů. Černobyl vyvolal velmi silnou odezvu. Vlna strachu z radioaktivity ochromila všechny jaderné programy. To byl konec. Prostě jsme zastavili výzkum a všechny pokusy, protože, jak víte, situace v Sovětském svazu byla krajně složitá. V politice začali být nesmírně aktivní zelení. V té době také probíhala jednání o jaderném odzbrojení. A taky nám zcela chyběly finanční prostředky. A proto jsme všechny práce zastavili. V posledních letech se mnohé změnilo. Skončila studená válka, rozpadl se Sovětský svaz. 30 let po prvním sovětsko-americkém setkání se Majlo Nordajk a Vadim Simoněnko vrátili na polygon v Nevadě. Ambiciozní plány jsou téměř zapomenuty. Dali by se snad oživit? Na tom programu jsme pracovali jenom pár let. Byli jsme teprve na začátku. Všechno, co jsme za ty roky udělali, ale jen tak nezapadne. To, co jsme vyvinuli, najde možná nejrůznější uplatnění v budoucnu, v příštích staletích. Stejně jako vynález kola, to se taky stále točí, ale nejrůznějším způsobem. V těchto místech bylo provedeno 925 jaderných výbuchů, převážně vojenských. Dnes je tady ticho a klid. Well, here we are. Smlouva o zákazu zkoušek z roku 1996 skoncovala se všemi jadernými pokusy jak v Rusku, tak i ve Spojených státech. Tím však náš příběh nekončí. Chtěl bych připomenout, že ta smlouva o zákazu stanoví, že po 10 letech lze jednat o možném obnovení zkoušek pro mírové účely. Je to dobrá myšlenka. Měli bychom ji zvážit. Mám pocit, že v našem způsobu myšlení je nějak zakódováno, že máme právo vytvářet prvky, které ve složitém ekosystému dříve nebyly. Jako třeba plutonium. A někteří vědci říkají, je to jen rutinní věc. Udělali jsme to jen proto, že bylo náhodou úterý a že se nám to hodilo. Podle mě je to ale jinak. Je to obrovská zodpovědnost i závazek, morální a etický. To bychom měli mít každý den na paměti. Podle mě je program Radlice projekt, který bude obnoven tehdy a jenom tehdy, až se skoncuje se současným protivědeckým trendem, který se bojí všeho nového. Jedině tehdy. Tak jsme tady. Moc se za ty roky nezměnilo. Jaderné výbuchy pro mírové účely a zeměpisné stavitelství se už možná nikdy nevrátí, aspoň ne v té podobě, kterou jako první navrhl Edward Teller. Ale otázky, které přitom byly nastoleny, se dnes vracejí v diskusích o nových technologiích, jako je třeba biologické inženýrství. Dostali jsme závažnou výstrahu, zcela hmatatelnou, od historie celé atomové éry. A nepoučili jsme se. Ale tohle může být ještě mnohem nebezpečnější než hrozba
jaderné katastrofy. Tahle by byla biologická. Je to otázka odpovědnosti vůči biosféře, vůči našemu životnímu prostředí. Pokud si to neuvědomíme, ať už jako jednotlivci, či jako lidské společenství, tak nám to příroda vrátí i s úroky. České znění připravili Jan Slabý, Václav Kvasnička, Ivo Kubeš, Jiří Rameš, Daniela Bartáková, Ivan Řezáč, Jiří Zavřel, Ladislav Cigánek, Jiří Majksner, Martin Kostelník, Ivan Vaňous, Zuzana Trimlová a Milan Pér. Česká televize 2005.